Zdravím vás, mý stalkeři. Tady je Zipák a dneska se podíváme do Jantaru. Takže půjdeme si už udělat tu X16 teda. Sorry, to pletu furt. A půjdeme teda do toho Jantaru. Myslím, že čekají mě tam vědci, hromada žoldáků po cestě. A ještě tam zachráníme vědce, takže dneska to bude opět trošku na díl. Ale to vám určitě nevadí, ani mě ne, protože už se na to hrozně moc těším. Akorát nevím, kam mě to teda vede. Protože co koukám na tu šipku, tak to mě vede úplně někam do prčic. Počkej, kam já musím. Tady sem. To mě vede sem do zádu. A já musím jít jinam, takže já se ještě musím to. To je, kdybych to nehrál, to je, tak nevím vůbec, tak bych za tou šipkou šel a šel bych úplně kam pryč, protože to vede k vypalovači nahoru přes rudej les, nebo přes železný les, já teď, ne, rudej les, železný byl v tom, v Pripyati. No a šel bych normálně směrem do Pripyati, že jo, takže to mi nepotřebujem. Energy drink, já jsem teď úplně zblblý z toho GTAčka, tyjo. No, prasát, flaxa. Hello. Tak jo, rychle to tam doběhne. A, už se ta šipka změnila. Tak jo, tak to bylo najednou trošku menší překvapení, ještě jsem ji teda nenásledoval, když to tady trošku znám. Takže si to savenem a my se půjdeme podívat na zoubek teda žoldákům. Hop. Tak. No a v dnešním díle teda, jak jsem říkal, zachráníme ty vědce, doprovodíme do Jantaru, dneska potkáme zombíky a možná i snorky. Ale spíš ty zombíky, protože si půjdu pro armádní vestu, si tam vzít k ním, takže spíše zombíky, no. Snorkové tam budou taky, ale nebude jich takový hojný počet. No ale my právě navštívujeme novou lokaci, v které jste se mnou ještě nebyli. A hned tady nahoře, já se tady skryju zatím, tamhle vidíme už hlavičky, měl jsem si koupit dragunova, aby to bylo pěkně vidět. Ale já myslím, že je sundám i takhle. Ty vole, to je těžký jak silně. Já ani nevím, kam to střílí. Jo, už ho zabil, už jsem ho zabil. Já mám tlumič, takže já Ramus nenadělám a navíc mě nezničíte, nebo neeliminujete. Tak jednoduše. To bych nesměl být zkušený stalker. Ještě tam je, tyva, já fakt vůbec co to nevidím, tyva. Ještě to tam vykropím trošku. Hezký headshot, to bylo vidět jenom jak klesnul dolů, anebo jenom se skrčil a ještě tam možná bude. Ne, je mrtvej. Co ta Vintoreska? Ona je docela poškozená. A já vlastně do ní nemám munici, aha, nic. Tak nic. Tak jo. A máš to, parchante. Tak, taktický save. No, tam ještě nepůjdeme, koukneme se nahoru a obereme je tam. Dej to sem, všechno, no všechno, jenom to, co potřebuju. Tak, ukažte, jak jste se mi tady ustlali. No, hezky jste tady popadali. Jsme na tom optiku, mají ty starý jákáček. Do prčice jsem ho vzal. Tu se to kouslo trošku. A energy drink, jsi můj kluk. Tak. Ukaž ještě nic. Nic. No tak nic. No. Takže to sejmem. A my teda postupujeme dál. Takže. Tady bude už trošičku víc. Blíží se k vám stalker. Nejspíš postřílel naše snipery. Bacha, jde od baru. Oh. Odpadáme,
výbušný barely. Tentokrát si to opravdu přehnal, vlkodavé. Vojenský vrtulník je na pět. Rozstřílí vás na kus. Ale artefakty, dej ho sem. Dej ho sem. No já myslím, že ten vrtulník spadne na zem, hele. Dej. Aha. A máte po vrtulník. Jste na řadě, vládní hovada. Ty máš ale silná slova. Doufám, že tohle udělám hned na poprvý, že zachráním hned na poprvý a nebudu to muset dělat asi na pošestý, jako mám ve zvyku. Takže save. A teď bude taková mini ukázečka. No. A jak jsi mi asi poslal přes bludko, ne? Na těch 500 metrů, nebo 400? Tak ty zatracený vědátore. Dej mi ty výsledky, nebo se odsaď dostaneš tak akorát v pytli na mrtvol. Jestli zaútočíte, zničím informace. Mou práci nedostanete. No. Tak jim... Jsi chytrej chlap, profesore. Jdem pomoct. Dej mi ty informace a můžeš jít. Pokud nechcete, abych výsledky zničil, tak se nepřibližujte. Tak. Oh, já tě viděl. Au. Nehejbej se tak moc, no. Přebito. Hello? Nazdar chlapci, tak jo? Tak... Ještě tady pro jeden žije? Už ne? Ještě tady seš, pojď sem. Nikam nepůjdeš, pojď sem. Hajzle jeden. Tak. No. A já jsem to teda vystřílel, tuším. Vždycky býval ještě schovaný tady vevnitř, tak se podíváme, jestli tam nahoru není. Jo, je! Hezký. Tak jo, čistá práce zipáku. Velmi čistá práce. Tak. To je fakt hezký. Tak jo. Tohle se mi teda povedlo. Nebo myslím, že se mi to povedlo. Jo, povedlo. Dobrý. Ještě tady je prej. Jo. Dobrý. Stalkere, prosím tě. Vraceli jsme se k Jantaru, když šoldáci sestřelili náš vrtulník. Prý hledají informace. Ale já vím, že nás zabijí. Teď to trošku přeruším, protože já se potřebuju najíst. Au. Tak. Třeba by se docela lékárničku, tu taky možná jo, ale hlavně bych potřeboval se najíst, abych zatím nechcípnul hlady. Že by se nemělo stát. Já se snažím, ale já nevím kam smím tak, jo, ty jsi tady až. Pojď sem. Načnem sudy. Koho tam vidíš? Tyve, já ho s tou optikou nevidím, tyve, a ty tam střílíš úplně nesmyslně. Jo, je tam. Jeden. Tak umři už, no. Tak hezky. Safe.
kam tady bude trošičku větší akcička, protože tady jich je docela dost. Já ho potřebuji doprovodit až do toho Jantaru. Takže tady půjdeme ještě okolo. Tady jich bude hodně. Jsme jenom dva, tak nemusíš říkat všechny, že? Tyba, já tady vůbec nic nevidím a vy určitě taky ne. Nechce se mi svítit baterkou, jak idiotovi. Ale já pro to vaše pokojení to udělám. Vy jste neřekli, že pro vás nic neudělám, já toho už mám trošičku maličku, takže... Mě to tady nic nedělá, když se tady rozsvítím na chvilku baterku, aby o mě věděli. Tím líp, aspoň bude lepší zrušit. Jaká pas, prosím tě, ale moje ta rasnice to vyřídí. Tak, pojď. Ještě jeden. Tady. Tak. Já ti dám ty parchante. Tak, naval o vás. A nějaký to papání byste mohli mít. Nic jo, tak nic no. Tak nevadí. Jdeme teda dál. A teď se dostáváme pomalu k první velký anomálii, která tady je. Nevím, momentálně asi není pojmenovaná. Já bych ji pojmenoval asi most. Protože tady vidí takových krásných artefaktů, ale jsou tady všude. Vypalovač, no? Tak vypalovač. Tak budeme mít větší šanci přežít. Jdi první a až se dostaneš na konec tunel, zkusím to já. Pozor na ohnivé pas. Dívej se po chvění vzduchu. Dobře. Mám šrouby, ne? Co? Co mě nezastaví? Ale zombíci vzadu. Oh, vajsky. Seberu ho. Jo, mám ho. By mělo být čistý tady to, všechno to seberu. Nic tady nenechám. Tak. Ráda. Safe. Bojím se tady. Tak, co tady? Jo, je tam ale až vzadu. Tak, hezky po směru šroubu. Tohle bude, tenhle díl je hodně, hodně pěkný, to se mi líbí takhle. Chlape, počkej, jak se jmenuješ? Obuch. Bum! Tak. Já vám zase šroub do ruky. Obírat je ani nebudu. Je zbytečný. Ještě tamhle jeden. Trošičku víc zamaskovaný. A mám ho. Ale další. Tak pojď, ahoj. Tak jo. Co ten doktor? Už jde. Tak jo. No, tak ty s tím atom bordelem si projdeš skrz, jo, já se nemohu. Tak jo. Řekni informacky, přidej mi flešku a jdem do Jantaru za profesorem. Co, ty tam ještě někoho vidíš, víte, já taky. Za chvíli se ustala. Tak. Baterku vám nechám ještě tak rozsvícenou furt. Tak. Tamhle byly další, co jsem zahlít. Tak kurzorem letmo. Tak jo. Dobře. Tak jedem za tím doktorem Krigovem, jestli jsem to... Ahoj. Povinnost. Tak nic, no.
Tak, ale my jsme na místě, skoro. Projdem tady portem. Tak. A momentálně jsme v oblasti, co se jmenuje Yantar. A tady bude hrozně moc zombíků. A jak jsem říkal, teda těch pár snorků taky. Takže zasneme už baterku, vezmeme si energii. Tak. A stanice Yantar je hned tady, ale tady je to plný zombíků, který momentálně nevidím. Takže udělám ještě jednu takovou krásnou věc. Ten příliš je to takový hrozně tmavý. Tak, snad to nebude nějak vadit. A já teda doufám, že to bude lepší. Ale nějak mi to spadlo. Takže jsem zpátky po malých technických problémech, asi dvakrát nebo třikrát mi to spadlo. Ale hlavně je, že už je to lepší. Takže už je i vidím. Mohl bych to proběhnout, ale já to chci střílet, protože potom sem půjdem s takovou, udělám rádoby expedici s tím. S tím, ne s Krigovem, ale tím jeho pomocníkem a prozkoumáme blowout, nebo prostě zjistíme blowout a to, ale to uvidíte všechno, takže abych to nemusel potom, abych jich nemusel vystřílet víc, tak tady vystřílím tenhle rádoby zbytek, co tady zbyl. Tak a my jsme teda v Yantaru. Sám nikam nejdu. Prosím, udělej to. Všichni jsme na tom závislí. Ten sám to dohodně vysrává. Nejdřív si s tebou ale zaobchoduju. Dej mi energy drink, brokovnice nepotřebuju. Nemáš munici do toho, do Winteresu nemáš. Ty vole, ty jsi špracha. Vezmeme si dvě šimčičky. Tak. Dej to sem. A munici do toho mám dost, takže to nepotřebuju. Tak jo, oká souhlasím. Ahoj. Ahoj. Ty jsi blbej. Takže zmizel hlad. A jdem si pokecat s tímhle. Venku je to moc nebezpečné. Jdi první. No, díky za důvěru. Venku je to moc nebezpečný, tak mám jít první. Hezky. Tak jo, no. Co je tady nebezpečný, jo? Páreček chodících zombíků, který ani nevědějí o světě. No. To moc nebezpečný teda není, jo. Vole, mají ty vesty na sebe, tak jsou skoro nesmrtelné. A pojď. Tamhle ještě proklik jsem viděl. Kurzor červený. Tamhle. Mohlo bejt. Tak. Safe. Tady trošku pokryjem. Jo, tady v tom tunelu, tady jich bude docela dost, jo. V tom tunelu mi ho vždycky zabili, jo, tak jdu hodně napřed. Tady. Hurda. Čím to do mě střílíš, prosím tě, ty vole, mě to vůbec neobírá ani. A do tebe nožem. Umři. Se zpátky. Bys taky, abych mu nějak moc neutek. Tak.
Vyjdeme z tunelu za chvíli. Safe. Tak. Hlavně mi nechoď prosím tě do rány. Jo. To bys neudělal moc dobrou věc. Au, Weiss. Ty bys to tady, aha. Já jsem si chtěl jít do skrýše. Hezky. Ukaž tu skrýš. Hezky, dej to sem, dík. Ale hovno, nestřílej do mě, prosím tě, nestřílej, nezabíjej mi ho. Žiješ? Dobrý. Ty vole, já nemůžu trefit. No, tak hezký no. Takže jdu. Takže si to načtem. To bylo přesně ono, já jsem ho nemohl sundat, protože přece vole, jsem se mi hejbal v obrazovka jak šílená. Takže to nešlo. Ale už mi odkud vyšel, takže pojď sem. Ty vole, snork. Tady je přebyto. Ježiš, klepání skurvený. No, já ho sundám, vole, ale musím tak nějak vědět, ať se zaměří na mě. Hlavně musím vidět, jo. Cípni. No. Dobrý. Tesáku, nemůžeme ho tady jen tak nechat. Nech ho bejt, nemůžeme pro něj nic udělat. Za chvíli tady bude expanze, s ním to nezvládneme. Ne, Tesáku, já ho neopustím. No, už by se mě mohla přestat mrdé ta obrazovka, ty vole. Ty vole, to je hnusný, je to nedělám já myší, jo, to se prostě dělá samo. To je úplně šílený, co oni to vymysleli. Jak do prdele, jak se odsud dostanu? Jo, tady. Au. Tak, safe. Tak. Musíme se odsud rychle dostat. Mám odměřeno, teď se jenom musíme dostat zpátky domů. No, já se zpátky domů dostanu, záleží na tobě. No, to zabil asi toho posledního. Takže tady v tunelu by mělo jít. Tak jo, máme změřenou teda tu emisi. Takže se vrátíme zpátky. Zpátky do Jantaru. Ser na ty snorky a pojď do toho kanálu, ty šašku. Dělej. Běž. No. Konečně, ale nech mě jít prvního, prosím tě, jo? Když si říkal, že mám jít prvního, tak tě předběhnu, no. Tak. No a my jdeme teda zpátky do toho Jantaru. Ještě tady potkáme kamarády zombíky. Tak, kde pak jste, chlapci? Kuk na něj, kuku. Zipáček se vás chce vyfotit, kde pak jste, nejste. No, tak to nevadí. No a já si myslím, že tohle vám jako další díleček stačí. Dneska to bylo takový trošičku akčnější, ale no tak. Tak, to bylo dneska trošičku akčnější. A my máme akci rádi, že jo? Takže, co tady pokecám ještě s doktorkem, s profesorem teda, sorry, abys neřekl. Pojď sem, jo, Sacharov se jmenuje, tak pojď sem ke mně. Ještě ti tam neběhá tarbík.
Tak. Ahoj. Ahoj, nazdar. Ne, zatím ne. Co tady ten boblek, tyma? Ten si radši nechám, kdybych ho někdy ještě potřeboval. Ale artefakty ti prodám. Tak. Hej, nestrkej do mě. Tady jsou výsledky. Tady, tady a tady. Přesnější to už být nemůže. Výbor. Ty vole, to... Víš, hajzlu, skurvil jsi mi obchodování, ty nikam nechoď, vole, to jsem řekl jemu, ne tobě. No, vypadni, prosím, jdeš pryč. Oh, díky ti. Vypadni, ty idioté, pitomá. Ach jo, tak pojď, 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 dělej. No. Nazdar, pojď sem. Tak. Skvělá práce, pokud jsou ty získané. To rád slyším. Teď se můžeš pohybovat v okolí laboratoře. Problém X-16 studoval Vasiljev. Asi před týdnem se... Sorry, že to přerušuju. Ale potřebuju to tady rychle prodat. A navíc, jestli to můžete pauznout v tom videu. A navíc já pospíchám, protože už mě se honí čas. Takže už mám zase nahráno až moc. Takže to zase budu renderovat delší dobu. Tak. Tak jo. No a já teda doufám, ty vole, to vypadá, kdyby se tam, kdyby byl v tom, v ty skříni rádoby. No a teda doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak určitě like a odběr a určitě nějaký zajímavý komenty. A já se s vámi teda loučím a vy se mějte a čau čau.